OK, dámy a pánové, všichni nás vítám na začátku dalšího videa ze hry Fortnite Save the World a dneska se opět podíváme na PVčko z Fortniteu a vlastně v prvním videu, který jsem vlastně na to dělal, tak jsme koukali na velký mega opening clan, to znamená otevřeli jsme si snad skoro všechny typy lam, které v té chvíli šel otevřít. Padly nám relativně i některé dobré věci, některé byly samozřejmě trošku víc trash a dneska bych se asi chtěl věnovat tomu, jak nám, co s tím můžeme dělat vlastně. Co můžeme dělat s tím, co nám dropne z těch lam. To znamená, proto skočíme do naší armorky. První nejdůležitější věc, kterou tu máme, jsou schematiky. Schematiky jsou blueprinty, které sloužou k tomu, že tu danou věc, tu danou zbraň, tu danou trepu, tu danou mělý zbraň můžete vyrábět. To znamená, k tomu potřebujete schematy. Proto je důležité, aby vám dropl samozřejmě nějaký super dobrý legendary, který si pak samozřejmě můžete vylepšovat, abyste si tu danou zbraň pak mohli vyrábět. Protože když vám někde dropne, že někde vysomrujete od někoho, tak samozřejmě jo, hej, není to špatný, jo, ale s tu zbraní má se rozbije po čase. A nejde opravit nějak. Prostě ho neopravíte, zbraň se rozbije, zmizí z vašeho inventáře. Co dál, kde vezmete zbraň, jo, zase musíte žebrat. No, to je takové, úplně nemoc dobrý, že samozřejmě super, když už máte nějaké lepší schematiky. Tak, já tady mám samozřejmě moje dva nejlepší, je Gravedigger, který byl v shopu k mání vlastně a pak mě vlastně padl, tohle padlo z Golden Lamy, to bylo z druhé Lamy, právě Golden, mě padl ten Siegebreaker, což je jakože skár na právě light bullety a je docela hodně dobrý. Pak samozřejmě mlý zbraň, na který si celkem zakládám kvůli tomu, že hraju ninju, takže to je asi taková moje permanentní zbraň, kterou nejvíc prostě upuju z toho důvodu, že prostě dobře se mi s ním hraje a v kombinaci s tím ninjou je docela zatracen OP. Tak, to znamená, máme nějaký množství schematiků. Bavili jsme se i o tom, že některý můžete mít duplicitní, to znamená máte dvakrát, jo. Tady to je dvakrát, jo. Co s ním? K čemu vám to je? K čemu vám je, že máte dva stejný? Dáte si tady Battle Recycler, což znamená, že tu zbraň vlastně rozložíte a něco z toho dostanete. Určitý itemy jsou prostě, že jste jako pri fightemu, anebo že jste je sehnali přes nějaký, nevím, něco. Prostě nejdou, to znamená tady třeba tahle pistole a ten Gravedigger nejdou rozložit, nejdou prostě rozbít. Je to de facto prostě permanentní, zůstane vám. Ale tak, kdo by tě rozbíjel, že legendary, když jich nemáme tolik. Tak, koukneme se na to, co máme duplicitní, to znamená, že si to tady takhle projedeme, máme dva krumpáče. Jako za mě já si nenechám ani jeden, jo, protože už v tom fialovým mám dva lepší, tři respektive. Však se můžeme podívat na to DPS, jinak to jsem říkal, DPS je vlastně údaj, jak je to silný, to zbraň, jo, to má 800, 700, tady to má skoro 1100, s tím, že tam samozřejmě máte statistiky, kolik to dává damage. Sice to dává nejméně damage, ale vzhledem k tomu, že to má 1100 to DPS, to znamená, že to bude rychlejší a tak dále, prostě záleží na těch obecných statách u toho. Weapon design jsou potřeba, pokud vím, tak na to, že když tu zbraň upgradeujete, když si všimnete, každá ta zbraň má nějaký počet hvězdíček. To znamená, to je nějaký její stupeň, jo, nějaký level. To znamená, že to je 30 ze 30, jo? Že ta zbraň může mít level 1 až 50 v uvozovkách, protože je 5×10 levelů. Takže tohle je vlastně na levelu 30, vlastně abyste to vlastně mohli upovat, tak v té chvíli potřebujete ten schematik SP a pak abyste vždycky dokončili z té 20 na tu 21 nebo z 10 na 11 je vlastně level, vždycky potřebujete i ty weapon designy. Tak. Tady máme sniper rifle, což tady tohle je vlastně burst sniper rifle, což je úplný shit, takže to v žádném případě, to mě úplně k ničemu. No, tady ten klíč taky. A ty šedy můžeme úplně všechno, co z toho jde, tak všechno rozložit. Jo, a ve výsledku sice skrepnu v aktuální chvíli asi 2/3 svého inventáře, ale skrepu vyloženě věci, které jsou na prd a dostanem za to neskutečnou hromadu věcí. Tak, tady samozřejmě máte potvrzení toho, že ono vám to ještě tady píše, že tohle to může být přidáno do collect booků. Což jako teoreticky, ještě než bychom to potvrdili, jak bychom se na to možná mohli jaký podívat. A tady, že 23 temů jsou rare, anebo více, no, tak jako jasný, ten je takový upozornění pro vás. Takže, moment, pojďme ještě do collection booku. Další věc, kterou tu máte, je collection book, což je, prostě sbíráte. Sbíráte jednoduše jednotlivý tady tyhle ty části
ať už jsou to survivory, zbraně a všechno tohleto. A když to tam vlastně nahrajete, tak vám to vlastně zmizí a vy v té chvíli dostáváte XP. Dostáváte za to vlastně určitý odměny, ale já myslím, že na nějaký level 30 něco jste dostali odměnu 500 výbaků, což bylo super. Ale od toho levelu jsem pořád čekal, jestli za 50, za 60, jestli budou nějaký výbaky. Nejsou, už nic. Jako dostáváte za to jednu tady lamu, 3 XP pointy. Jako fakt, jako to je, to jsou věci, které se úplně pro mě už nevyplatí, jo. Nevím, chtěl bych vidět, nevím, asi najít nějaký, že třeba nevím, levelu 80, třeba jsem ty 1000 výbaků. OK, to by byla nějaká motivace, to je ty levely, ale nevím, jako, jestli jsou tam ještě nějaké výbaky, jestli prostě někdo víte a máte zkušenost s tím a víte, že na nějaké levu jsou ještě výbaky, tak mě to určitě napište do komentářů, ať o tom vím, ale v tomhletom bodě to pro mě nemá vážně žádný smysl. Tak, takže se vrátíme zpátky. Tak, tady si to můžete zrekapitulovat, projet, že hej, skrepujete dvě fialové věci, zbytek jsou modrý. Zelený, šedý, jasný. Tady je prostě nějaký jinou upozornění, abyste viděli. Tak, skrepnout. Dneska to tady prořídlo, je to taky přehlednější. Tak, když začneme používat, nějak si ukážeme, jak používat vlastně ty XPčka, tohleto, tak se podíváme na to, o čem jsem tady mluvil, a to je, že vlastně můžete upgradeovat samozřejmě tu danou raritu, to znamená, vy si musíte upgrade na ten item, dáte si tady upgrade a můžete to samozřejmě level upnout, což znamená, že posunete vlastně ten level k té 10, pak tu máte evolution, což vám vlastně ukáže další stupeň té zbraně, to znamená, jak ji vyupgradíte, tak kolik to bude mít DPS na evoluci, kolik to bude dávat damage a co vám to odblokuje, takže to se tady všechno dozvíte, samozřejmě co to pak bude stát na výrobu a tak dále, takže to je pak samozřejmě máte ty materiály, to znamená ten weapon design, pure drop of rain, pak máte schematic XP a samozřejmě jaký to musí mít level, takže to je k tomu evoluci. Pak máte vlastně Modify Perks, což jsem objevil nedávno. Prostě hrozně mě zajímalo, k čemu jsou určitý itemy. V item shopu byly takový chipy, si taky ukážeme. Já nevěděl, k čemu to je, prostě vůbec jsem nechápal, k čemu to je, k čemu vám to může být. Pak jsem zjistil, jestli tu můžete také otevřít prostě ty perky té zbraně. A ta zbraně má nějaký schopnosti, nebo jak to říct. No řekněme, že jo, má nějaký perky, budeme tomu prostě říkat perky. To znamená, že na 5. levelu ta sekira bude mít plus 45 critical damage. Na 10. levelu 7% prostě nad movement speed, to znamená, jak rychle s ním budete sekat. Pak tu máte nějaký element, což elementy máte vlastně 5 typů. A pak tu máte vlastně úplně na posledním je tady heavy attack. To znamená, když použijete pravý tlačítko s tím. Protože z milý zbraní levý máte vlastně light, pravým dáváte heavy. Nebo je tu nějaký. No, je to vždycky heavy, ale u různých zbraní je to jinačí styl, jak to udělá. Ten element je tady 5 typů, s tím, že tady je physical, což je úplně obyčejný, to znamená, má to působnost vlastně na obyčejný zombies. Pak jsou tady samozřejmě zombies, který mají ohnivý, jsou tady ohnivý haskové, jsou tady bleskový haskové a jsou tady i vodní, vlastně takový freeze. Pak je tu energy element, což je takový obecný element, ono to dává, myslím, víc damage, je to účinnější ta zbraň, ale není to tak účinný, jako když máte na tu danou třídu, já teď nevím, já to beru prostě podle systému Pokémonu a já si nejsem jistý, jestli to tak funguje i tady, takže samozřejmě taky do komentu, jestli někdo víte, tak napsat, ale myslím si, že je to tak, že Fire by měl být dobrý asi na blesk, blesk by měl být pravděpodobně možná účinný na vodu a voda by měla být účinná na oheň. Tak si myslím, že by to mělo fungovat. Protože vím, že blesk na oheň je neúčinný. Oheň na bleskový si myslím, že je účinný dost. Oheň na oheň relativně taky, jako, ale spíš je takový tomu, že ta zbraně spíš silná, než by to bylo účinný. A vodní zbraně jsem nikdy neměl. Já měl vlastně tyhle ty tři elementy, nikdy jsem neměl water element, takže bohužel jsem to nikdy nemohl vyzkoušet na ohni, ale myslím si, že to tak funguje. Samozřejmě, abyste ten element si tam mohli dát, tak musíte mít jak úroveň té zbraně, tak samozřejmě potřebujete na to určitý věci.
pokud chcete vylepšovat jenom vlastně ten základní element, ten physical anebo energy, tak na to potřebujete jenom ty reaperky, což jsou vlastně tady tyhle ty klíče, což to je hodně běžný, je to hodně běžný, získáte to rychle. Pokud chcete samozřejmě ohnivej, bleskový anebo vodní element, tak tomu potřebujete i tyhle ty čipy, takový čipy. A potřebujete jich 1200, což je poměrně dost. A ty čipy dostáváte buď to za úkoly, které si ukážeme, a nebo jsou určitě ještě místa, ze kterých to padá permanentně ve větším množství, takže to můžete i jako vyfarmit, ale je to víc rare, jo, je to víc rare. Není to tak jednoduchý, jak si nahodit třeba ten energy element, a nebo si nahodit ten physical, jo, to jsou docela jednoduchý, ale tady tyhle ty tři elementy vlastně živlů jsou relativně dost složitý. A poslední věc, kterou tu můžete mít, je vlastně increase rarity, to znamená, vy zvýšíte její, jak to říct, ty vado, prostě vzácnost, tak, její vzácnost, to znamená, je to jenom rare a vy byste to chtěli v epiku, protože se vám to třeba strašně líbí. To znamená, mohli byste to mít, bude to vypadat takhle, to znamená, změní se i ten design a to, co na to potřebujete, jsou fluxy, potřebujete epic flux, což jsou poměrně jakože i trošku drahý věci, které potřebujete, jo. Dají se používat buď to na to, že můžete transformovat schematiky, anebo heroesy, to znamená vaše postavy, za které hrajete. Tak, to by bylo k používání těch různých itemů na to, jak tu zbraň vylepšovat, jak vylepší šušu máte a jak ji zvednou úroveň a tak dále. To znamená, basic, prostě zvedání úrovně zbraně je, že prostě máte určitý počet XP těch schematiků potřebujete a to, abyste vylepšili. To znamená, potřebuji 7200, abych to dal na level 25. Že prostě pak na to jenom kliknete, on vám to ukazuje, že to zvyšuje samozřejmě damage, headshot damage a impact. Vám to zvyšuje, to vám vlastně zvýší prostě obecně vždycky, když to level upnete. Samozřejmě pak, když to zvětšíte tu raritu z toho, že jdete z toho levelu 10 na 11, 20, 21, a tak dále, tak vám to vlastně dá poměrně víc vlastně. Samozřejmě pak se zvedá tady tahle ta obecná síla, to DPS, počet těch blesků a tak dále. Tak, asi to apneme úplně na max. To znamená, vypácáme na to poměrně dost věcí. A v té chvíli se ta zbraň zlepšila, už má taky 82 blesků. Má teď vlastně 6000 DPS, což to DPS je samozřejmě závislý i na těch perkách, protože tady je třeba critical rating 10%, což jako nic dobrýho. Máme tu critical damage, ten tady máme. Máme tu damage, tu slow, ten snared vlastně target, co znamená zpomaluje a zeslabuje vlastně naše cíle, což není špatný, tohle to tam asi necháme. Celkový damage je tady. A tohle, asi tohle, nevím, máme tu kryté, máme, damage máme. Reload speed si myslím, že není extra dobrý, to je věc, která se vám extra nehodí. Fire rate není špatný, samozřejmě střílet rychleji by byl dobrý. Necháme tam ten critic rating, s tím, že máme hromadu těch základních čipů, to znamená, zvýšíme si to. Tady tyhle ty už nemáme, ty bychom potřebovali víc těch modrých, nějaký fialový bychom potřebovali na obecný damage zlepšit. A pak samozřejmě je superová věc, že vy můžete na ty zbraní měnit vlastně ty staty s tím, že pokud třeba ty tady má ohnivý element, ta zbraň je dobrá, je to moje nejlepší zbraň, ale já bych potřeboval třeba teď bleskový element, jo, takže je super, že můžete udělat to, že vy si ho tam nakliknete, dáte si ho tam a ten element zůstane na stejné síle vlastně jako byl ten element, který jste tam měl předtím, to znamená on nebude ze začátku, to znamená nebude mít to jedno políčko, nebude úplně shit, ale už bude na ty 4 políčkový, jo, že vy už si tam můžete prohazovat ten element a bude mít dostatečně velký prostě bonus na damage, stejně jako ten předchozí, což je úplně super, tohle se mi strašně líbí. To znamená, že skočíme do item shopu, to znamená, když si dáte event, tak tu vlastně máte obecný eventový itemy, který se stahují k tomu danému eventu, který aktuálně probíhá ve Fortniteu. To znamená, máme tu nějakýho, řekněme, poloupířího muže, je tady ta kovbojka a pak další prostě různý věci, které se na to nějak
částečně stahují. Tak, máte tady tři itemy, které potřebujete taky na nějaký pokročilejší crafting, vylepšování, takže doporučuji, tohle se vám určitě taky bude hodit, když máte hromadu zlata, hlavně tady tyhle ty koule, ty jsou asi nejméně dostatkový, takže ty asi kupovat. Tady jsou ty flaxy, za 750 bychom jich mohli mít stovku a teoreticky bychom mohli něco z rare hodit na epic. Jako teoreticky bychom mohli, no, ale asi teď to zatím necháme. Pak samozřejmě jsou tady ty faxy všech různých tříd a tak dále, že máte tady legendary, už jsou vyprodaný, protože ty jsem fakt použil na to ninju. Tak, tady máte ty klíče, když jsou vyloženě, dostanete jich 200 za stovku, jo, je to hrozně levný. Pak samozřejmě nejvíc dostupný jsou pak ty zelený čipy, tady jsou ty modrý, by se vám hodili. Vezmeme všechny. Vezmeme 5 těch setů za 450 jsme jich měli. No. Tak, potřebovali jsme myslím nějaký epic, jo. Ty tady nevidím, oni tady nemají na skladě epic. Oni tady nejsou epic. Tak to je blbé, to je blbé. To je škoda, no. Teď ty tady bohužel nejsou. Teď tyhle ty na to upování, ty seženete vždycky jenom tady prostě v tom item shopu. Myslím, že nejdu jinak sehnat, protože když si pak dáme questy, tak u těch questů. Jo, tady to je. Tady jsou ty eventový, to znamená, pokud zabijete 50 Miss Monsters, tak vlastně v úspěšný misi je důležitý, protože když ta mise failne, tak se vám cokoliv jste tam udělali, kolik jste jich zabili, nepočítá se vám to, že se vám to zresetuje. Pak tu máte vlastně tři, na kterých si můžete farmit tady tyhle ty frostupy, které slouží právě na nastavení toho elementu. To znamená, když zabijete 300 Fire, Nature, a nebo Water Husku, to jsou takový ti ledový, tak v té chvíli dostanete, že jo, stovku tady těch, prostě těch partů, těch čipů. Není to úplně moc, jako vyloženě za 300, jo, tady těch mám třeba 133, to jsem ještě nezabil ani jedno, protože lokace, který hraju, tak tihle ti tam vůbec nejsou, takže to je takový docela blbý, že to nemůžete farmit, vlastně dokud nemáte přístup do té lokace, kde jsou. To je takový trošku blbý, no. Tak, samozřejmě tu máte, tady máte vždycky ten aktuální úkol z toho eventu, a pak tu máte ještě nějaký eventový, tady máte ještě za ty pumpkin husky, to znamená ty, co mají na hlavě, dýně, tak když máte zabít 300, dostanete ještě ty candysky na tu lamu. Je, my můžeme otevřít další lamu. Jdeme na to. Haha, tak pojď. Hej, ty se fakt neupgradeují, podle mě. Jako řek remember me, jo, tak jako zatím není důvod si tě jako nějak zapamatovat. No, je tu Defender. Survival, tak okej, to je lepší. Co to je, halo, milý zbraň, jakože milý zbraň. Ale bude to pomalý, bude to fakt jako vyloženě pomalý, že s tím budete sekat vyloženě hodně pomalu. Ale nechám si to jen tak do sbírky, protože se mi to líbí. Je to bizarní, je to asi něco jak toto. Prostě volant, jo. Že to si budu nechávat, protože se mi to líbí. Ještě jedna věc, kterou bych asi chtěl k tomu, že když je na levelu 30 a chcete jít do toho stupně, že je 31 a dál, tak si pak vybíráte, z jakého materiálu to uděláte. Máte tady vlastně Obsidian Ore verzi, to znamená, je to verze, která nebude mít tak vysoký damage, ale bude mít tu vyšší durabilitu, to znamená těch 375. Pak to máte verzi, která je z Shadow Shardu, což když se podíváte, tak to dává docela znatelně větší damage, jenže má to menší fire rate, to znamená bude to střílet něco pomaleji a zároveň to má menší odolnost, to znamená skoro až o čtvrtinu nebo možná o pětinu, tak je 20% to bude mít menší odolnost, takže se ta zbraň dřív poškodí, rozbije, jenže zase na druhou stranu dává větší damage. A jestli se podíváte na DPSko, tak ta verze, která je z toho Shadow Shardu, tak má o nějakých 600 DPS vyšší, jo. A přece jenom dát 850 a dát 1000, tak dvouma hitama dáte 2000, anebo dáte 1700, už prostě začíná být poměrně ve více hitech, už je to docela velký rozdíl, jo. V headshotu je tam rozdíl přes 300 damage, jo, na jednu kulku. Nevím, já asi za mě to samý, když pak půjdu do toho Swordu,
tak to samý. Půjdu do té verze, že se sice častěji rozbije, ale budu mít větší damage. Uvidím, uvidím. Asi až ty nové lokaci zjistím, jak často padá ten Shadow Shard. Samozřejmě, jak často padají ty Sleek Mechanical Party a popřípadě, jak často padá Obsidian a tady ten Char Black Miner Powder. Uvidíme, co bude padat asi častěji, nebo budu to mít vyloženě hodně, tak to podle toho udělám. Tak, zase, hrdinu máme jich tady hromadu. Je úplně jasný, že budete hrát někoho, kdo je legendární, jo? Přece nebudete hrát někoho, kdo je uncommon, jo? Prostě si vemte, že má 7-6, tady má 8, a když se pak vyupujete statově postupně, tak na rozdíl těch HP a to shieldu je mnohem větší, jo? A i ty schopnosti jsou takový pak prostě účinnější. Takže hodně si budete recyklit, je to asi divný, že rozbíráte lidi na náhradní díly, ale řekněme, že hej, prostě to tak je, jo. Tak, to znamená, jakou rozebereme. Úplně všechny ty zelený. Jo. 13 000. Ale i ty training manuály. Ty training manuály jsou celkem důležitý, oni jsou celkem hodně důležitý, když pak vylepšete nějaký hrdinu, jak jsou potřeba a vy je právě získáváte, že jeden training manuál z jednoho toho hrdiny, že ho rozeberete, takže to. Stejně bych je nepoužil. No, stejně jsou na prd, přičíma. Tak, to by se měli, takže to necháme. Ty jako už potřebujete poměrně dost věcí, jo. Když vezmete, že na to, abyste to upgradili, tak potřebujete 13 training manuálů, 22 těch landing bottles, 11 těch koulí, tak proto jsem říkal, že je koupit, protože sám budou hodit. Jo, už to žere 60 těch pure drop of rain, je to hromada věcí, které už jako na to potřebujete. Tak, survivaly, další. K těm asi pravděpodobně se budu vyjadřovat až v dalším díle, je to z toho důvodu, že ti survivalové, je to zase povídání na trošku delší dobu, abyste nějak pochopili, jak to funguje. Takže k těm se vrátíme v dalším. Defendry tam asi není extra co vysvětlovat, je to čistě jenom o tom, že si děláte Heroes a máte Mission Defenders. Ti vaši Defendry a zároveň ten squad bonus, který tady máte naskládaný, vy si to můžete všeho změnit, dát si tam třeba tohle a když to uděláte, tak pak tady tyhle, který používáte, tak jsou vyloženě slabší, že jo, takže je taky mnohem lepší mít co nejlepší defendry, který můžete v aktuální chvíli použít. A důležitý je, že ten primary hrdina, který máte, za to hrajete. Squad bonus je, že když si sem dáme třeba tady tu, se můžete podívat, že kdyby tam byla, tak mě celkově upadnou hápka, jo, protože když tam dávám tohle, tak on mě dává bonus kvůli tomu, že je dobrý a ještě víc mi upuje toho mýho hrdinu. Takže je strašně důležitý si tam dávat nějaký dobrý, prostě nějaký silný, který vám prostě vyupuje hápka, vyupuje vám shieldy a budete mi prostě víc shieldu, víc hápek. Ty Mission Defenders, ty čistě placenete vlastně podlahu, na to dáte takovej šmejt, což je takový slot a do toho je placenete, dáte nějakou zbraň náboje a on čistě vám bude pomáhat, ale já je vůbec nevyužívám, protože je to docela naprd, no. Backpack. To je samozřejmě váš batoh, kde skladujete věci, to znamená, máte tady přehled těch schematiků, ze kterých si pak můžete tím, že na tu zbraň kliknete a dáte C-čko nebo dvakrát poklikáte, vycraftíte tu zbraň. Ty máte, že jo, váš inventář, to znamená lištu záložku se zbraněma. Pak tu máte záložku vlastně s mini zbraněma. Samozřejmě na boku vždycky máte ten materiál, který je na to potřeba, abyste to vycraftili. Kolik ho máte, kolik je ho potřeba. Pak tu máte samozřejmě náboje, kterých mám neskutečné množství, protože teď ten event lokace vlastně u toho Drákuly, u toho Vlada v té Hexy Silvány, nebo myslím, jak se to jmenuje, tak tam máte strašný amobeden a sbíráte ale abnormální množství nábojů, ale strašný. Mám tolik nábojů, že ani nevím, co s nima, jo, takže tak. Pak tu máte trepy, samozřejmě, to znamená zase blueprinty, který zase můžete vylepšovat, můžete tu pas, že jo, samozřejmě upgrade vlastně systém, jako upgradeujete schematik na zbraně, znamená, když tu trepu vylepšíte, bude dávat větší damage, bude třeba častěji se vysouvat, vystřelovat a tak dále, takže tam bude ten rychlejší cooldown, jak bude fungovat. A pak tu samozřejmě máte poslední záložku, což je taková
řekl bych možná nejhezčí stránka, protože se tu můžete pokochat tím, kolik toho vlastně máte, jo? Kolik se to nafarmili, kolik se to nazbírali. To znamená, mám tu itemy, který normálně v těch lokacích, kde hraju, nenajdu. Hodil mi to nějaký typek, prostě nevím, prostě přišel, dropl mi to. Samozřejmě je to celkem málo, nic z toho relativně asi nevyrobíte, ale je to spíš takový ukázka toho, že třeba ten malachit je pro mě jako, ne rare, mám ho 2 kila, ale je to věc, kterou již uvidím, tak půjdu prostě vyfarmit, protože ho potřebuju, jo. Jako, co si budeme povídat, jsem Čech, tak jako víš co, chceš toho mít co nejvíc, takže jako budu farmit i ten silver, když ho nepotřebuju, jo. Ale prostě ten malachit pro mě má hodnotu, protože z toho vyrábím zbraně. A další věc je, že tyhle ty věci mají 6 hvězd, ten malachit 3, jo. To znamená, že tyhle ty věci jsou mnohem prostě víc rare a jsou potřeba na pokročilejší věci. Pak tu máte samozřejmě vždycky daný mechanical party, ty jsou vždycky taky po daný klase těch hvězdiček, to znamená 1, 2 a 3 hvězdičkový. Tady přibyli nějaký rotating gizmos, což potřebujete taky pro crafting. Mě pěkně hodil med, vůbec nevím k čemu to je, vůbec nikdy jsem to nepoužil, hodil mě prostě med, v životě jsem ho neviděl v té hře, že bych ho někde vytěžil. Další věc, která je hodně důležitá, je samozřejmě koul, protože mám trošku. který slouží k tomu, že z něj kraftíte vlastně blast powder. Blast powder je k tomu, že když se podíváte, sežere 4 tady tyhlety a jeden koul, vyrobí to 5 blast powderů a vy z toho vyrábíte explozivní náboje. To znamená, buď to máte zbraně, které střílí toto, to jsou energy cely, což jsou vlastně, jak to říct, takový jontový náboje, by se dalo říct, taky i něco na styl explozivu. A pak čistě máte explozivy, ať už granátomet nebo raketomet. Já moc raketomety nepoužívám, proto to pravděpodobně mám tolik a taky protože to celkem efektivně těžím a tradím. Takže prostě v té chvíli to mám celkem dost a nevím, prostě já explozivní zbraně nemusím, nějak mě nesedí, jo. Mně přijde, že se strašně rychle rozbijou a jako jo, udělají velký efekt, ale je to strašně drahý, jo. Reálně když se tak vezmu, tak koul je věc, která je sice raritově zelená, jenže pro někoho to může být zásadnější než malachit, jo. Protože 200 malachitů bych reálně nenatěžil, jo. Prostě bych nenatěžil. A potkal jsem týpka, který mě hodil hodně malachitů za stejný poměr koulu, jo. To znamená, vyhodili jsme si asi 150 za 150 s tím, že jako to je hodně velký biznis. Reálně je to úplná blbost, jo. Je to úplná blbost, ten malachit má mnohem větší hodnotu. Jenže ten týpek, protože už má velkou úroveň, tak je línej to těžit. Pro něj ten koul nemá hodnotu, on prostě nechce vystovat svůj čas, že bude těžit koul, jo. Že vy toho využijete a vy mu ten koul prodáte, protože víte, že on ho potřebujete. Protože blast powder potřebujete vždycky. Ať jste v první, šestý, když to vidíte, lokací není, ale prostě až jste kdekoliv, tak ten blast powder potřebujete. Protože když stříte s explozivou a většinou takový ti, co machrujou, že mají explozivní zbraně, tak ten koul je pro ně relativně dobrý, oni ho chcou, že jo. A tak oni, když už si vyrábili zbraně z obsidiánu, tak nebo třeba tady ze Spectrolite Ore, tak v té chvíli malachit, co to pro ně je, to je, kdyby přišel týpek, nabízel mě koul a že mu dám kopr. Tak mu to taky hodím, protože k čemu mě je kopr, já už vyrábím zbraně z malachitu a ze silveru nejhůř. Kopr pro mě nemá hodnotu, že v té chvíli ten koul je pro mě zajímavější, protože ho můžu do budoucna líp tradovat a obchodovat s ním. K tradování a tomuhle v té hře bych se taky asi chtěl nějak pak vyjádřit v nějakém videu. Dost pravděpodobně bych udělal možná video, který bude speciálně zaměřený na scam, protože v PVčku probíhá abnormálně velký scam, jo. Tak, to znamená, že to by bylo teda k tomu, co jsem chtěl nějak říct, k tomu, jak to funguje tady všechno, k čemu vám to je, říkám, pokud je někdo znalej, tak prostě ví a extra mu třeba nic neřekl. Myslím si, že úplně všichni nevíjou, jak na těch zbraních funguje ta modifikace těch perků. Myslím, že úplně extra všichni nevíjou. A samozřejmě to, k čemu jsou ty čipy a tak dále. K čemu vám to prostě je, protože já jsem to zpátky 4-5 dní nevěděl. Taky jsem si myslel, že je to úplně upper, nějaký čip, k čemu mi to je. Měl jsem 5000 zlata
A říkal jsem si, co si koupím, jo, žádná zbraň, tady není žádný schematik, na co to vyplácám, jo, takže v té chvíli najednou jsem zjistil, k čemu to je a hned to zlato byl užitečný k tomu, abych si to koupil. Tak jo, dámy a paní, to bude všechno, dávám muziku, že jste koukali, že jste sledovali, samozřejmě pokud se vám video líbilo a chcete, aby bylo víc z videí, tady z PVčka, samozřejmě budu moc rád, když tam napadete nějakou raketu, pořádně tam dáte, nějaký hypeček, zkusíme dát, a to nejci těch 200 lajčíků, já věřím tomu, že to tam dáme, že zkusíme dát do stovku, že zkusíme dát 200 lajků, samozřejmě díky moc za sdílení, mě moc pomůžete, když to někam sdílnete a samozřejmě pokud chcete se dát, hoďte tam odběr. Uvidíme se u dalšího videa nebo dalšího streamu. A zatím se mějte krásně, takže čus.